Bez těch Arctic. Já vůbec nevím, jestli jsme ho tady už měli nebo neměli. Já jsem ho v ruce měl, ale jestli jsme ho natáčeli nebo fotili a natáčeli, netuším. Tuhle variantu barevnou, zajímavou barevnou variantu, jsme tady určitě neměli. Krabička je pořád stejná. Tenhle model má hodně masivní rukojeť, to je u Bestechu nezvyklý. Já jsem si to dal do spojení s tím názvem Arctic a myslím si, že to je pro rukavice. Pro nějaký tlustý rukavice a pro možný použití někde v arktických podmínkách. Ale to je jenom teorie. Zajímavá je ta kombinace. Máme zelený střenky, kostra je stříbrná, čepel je dvou kombinace. A tady mě to trošku mě to nesedí k sobě, to černění s tou stříbrnou kostrou, to je nezvyklý. Ale zvyknul bych si. V zásadě to ničemu nevadí. Tady výrazný vrtání. To už může mít i odlehčovací efekt. Kostra je opravdu masivní. Je to nůž pro drsnější použití. Na denní nošení bych to úplně neviděl. Na denní nošení v přírodě ano. Takže jako outdoorový zavírák, jako EDC, jako doplněk k pevnému noži třeba i. Protože ta čepel, s tou se dá dělat cokoliv od nějakých tvrdších úkolů až po ty nejjemnější. Ocel D2. Linerlock, keramická ložiska. Dílka necelých 5 palců, 4,84 a 3,5 palce čepel. Masivní flipper, to by potvrzelo i to pro to použití v těch rukavicích. Takhle velký by nemusel být, pro normální prst to potřeba není, ani pro palec ne. Dokonce by se dal i použít už pro, mám teď jsem se málem říznul, pro nějaké otevření o něco. Ale myslím si, že skutečně, že to je pro práci v rukavicích. Aby se dal v těch rukavicích i otevřít. Jeden z největších Bestechů vůbec oni nedělají. Nedělají úplně nejmenší nože, ale taky nedělají takhle masivní nože. Potom v té prémiový třídě akorát byly větší nože. Ale nikdy neměli takhle masivní rukojeť. Ten klip už jsem ukazoval.